Chvála Kristu, vítám vás všechny na této modlitbě, na hodině modliteb za naše rodiny. Rodina je jedním z hlavních cílů ataků satana. A proto se všichni plně odezdejme do náruče trojediného Boha a modleme se za ochranu pro naše rodiny. Můžeme začít. Měl bych být hoden důvěry, protože všechno, o co mne prosíte, bude učiněno. Je-li to pro dobro duše. Poproste a bude vám dáno. To není můj planý slib. Mám radost ze štědrého rozdávání mých darů každému z vás. Pokud mě prosíte, abych vám pomohl, já slyším, cítím a vyplním vše, co si přejete. Ježíš, 3. května 2014. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Ježíši, odpust mi, neboť jsem zřešil. Volání k blahoslavené Matce, svatým a andělům v nebi, aby nám pomohli v modlitbě. Blahoslavená Pano Maria, Matko spásy, oroduj za nás, svatý Josefe, svatý Benedikte, svatá sestro Faustino, svatý Jane Pavle II., svatý Petře a Pavle, svatý Jene Evangelisto, svatý Augustíne, svatý Malachiáši, svatá Terezie z Avily, svatý Archanděli Michaeli, svatý Františku z Assisi. Naši andělé strážní, všichni andělé a svatí v nebi, připojte se k nám v těchto modlitbách a přimlouvejte se za nás a za naše rodiny. Amen. Modlitba k Archandělu Michaelovi. Svatý Michaeli Archanděli, braň nás v boji. Proti zlobě a úkladům ďáblovým budiš nám záštitou. Nechať Bůh přikáže jemu, pokorně prosíme. Ty pak, kníže vojska nebeského, satana a jiné duchy zlé, kteří ke zkáze duší světem obcházejí, božskou mocí do propasti pekelné svrhni. Amen. Křižácká modlitba 96. Za požehnání a ochranu naší modlitební skupiny. O můj nejdražší Ježíši, prosím, požehnej nám a ochraňuj nás tvoji skupinu modlitební kampaně, abychom se stali imunní ke zlým útokům ďábla a všem zlým duchům, kteří nás mohou trápit při této svaté misi za záchranu duší. Kéž zůstaneme věrní a silní a vytrváme chválit tvé svaté jméno před světem a nikdy se nevzdáme našeho úsilí šířit pravdu tvého svatého slova. Amen. Každodenní modlitba. O můj drahý Ježíši, obejmi mě svými pažemi a dovol mé hlavě, aby si odpočinula na tvých ramenou, aby si mě mohl pozvednout do svého slavného království, až nastane čas. Dovol tvé vzácné krvi, aby proudila na mé srdce, abychom byli spojeni jako jeden. Amen. Modlitba za slepé duše, které jsou ztraceny. Bože nejvyšší, přicházím tento týden před tvůj trůn, abych prosil za duše svých bratrů a sester, kteří odmítají uznat tvou existenci. Naléhám na tebe, abys je naplnil svými milostmi, aby otevřeli svá srdce, aby naslouchali tvému nejsvětějšímu slovu,
Prosím, vyberte duše, které jsou vám známé a které nechtějí znát Boha Otce a umístěte jejich jména před mého Otce. Váš dar modlitby bude odměněn jejich spasením. Ježíši, tvá vůle je všechno, na čem záleží. Moje svobodná vůle je tvá. Udělej s ní, jak si přeješ. Když mi to nějaká duše řekne, svatý růženec. Modlitba před růžencem. Královno svatého růžence, ty jsi ráčila přijít do Fátimy, odhalit třem dětským pastýrům poklady milostí skrytý v růženci. Vzbuď v mém srdci upřímnou lásku k této modlitbě, abych meditací o tajemstvích našeho vykoupení, které je v něm vzpomenuto, mohl být obohacen jeho plody a dosáhl mír pro svět, obrácení hříšníků a růska a milostí, o které tebe prosím v tomto růženci. Nejdražší Matko Maria, naše Matko spásy, prosíme tě, aby ses k nám dnes připojila v těchto modlitbách, svatém růženci, modlitbách modlitební kampaně a korunky Božího milosrdenství. Zatímco prosíme věčného Otce ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána. Za uzdravení a posílení rodinných vztahů, sjednocení rodin a za obrácení každého člena rodiny k pravé víře. Prosím, tiše uveďte jména svých přátel a rodiny, za které se chcete modlit. A všichni ti, jejíž jména jsou předkládána před našimi oltáři. Pro ochranu členů rodiny, před pokušením, pronásledováním a vlivem satana a jeho démonů. Pro všechny země na celém světě, které trpí válkou a pronásledováním, zejména pro obyvatele Afghánistánu, že jim bude udělena milost, pokoje a ochrany před každou formou pronásledování. Žádám to pro větší slávu Boha, pro tvou vlastní čest a pro dobro duší, zejména pro mou vlastní duši. Amen. Radostná tajemství. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, ukřižován, umřel i pohřben jest, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdrávas, Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého věříme.
Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého doufáme. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, kterého milujeme. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. První desátek radostného růžence, zvěstování. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrávas Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Zdrávas Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen.
Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. O můj Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás pekelného ohně, přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Druhý desiatok radostného růženca. Navštívenie Panny Márie u svätej Alžbety. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo.
Svatý desátek radostného ružence, narození našeho Pána Ježíše Krista. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Vás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako bylo na počátku, i nyní, i vždycky a na věky věků. Amen. O můj Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás z pekelného ohně a přiveď do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Čtvrtý desiatok radostného ruženca. Obetovanie Ježiša v chráme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O môj Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Pátý desátek radostného růžence, nalezení Ježíše v chrámu. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší.
Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Zdrává se Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Mária, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. O můj Ježíši, odpusť nám naše hříchy, uchraň nás od pekelného ohně, přived do nebe všechny duše, zvláště ty, které tvého milosrdenství nejvíce potřebují. Zdráva z královna, Matko milosrdenství, živote sladkosti a naděje naše, buď zdráva. K tobě voláme, vyhnání synové Evy. K tobě vzdycháme, lkajíce a plačíce v tomto slzavém údolí. A proto, porodovnice naše, obrať k nám své milosrdné oči a Ježíše, požehnaný plod života svého, nám po tomto putování ukaž. O milostivá, o přivětivá, o přesladká Pano Maria, oroduj za nás, svatá Matko Boží, abychom byli hodní Kristových zaslíbení. Modleme se. Bože, tvůj jednorozený syn, nám svým životem, smrtí a zmrtvých stáním získal věčnou spásu. Dej nám, prosím, když po svátném růženci blahoslavené Panny Marie o těchto tajemstvích rozjímáme, tak také podle ní žijeme a dosáhneme toho, co slibují. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Modlitby za spásu a ochranu rodin. Križiacka modlitba 13. Za milosť ochrany pre stratené duše. O nebeský Otče, skrze lásku tvojho milovaného Syna Ježíša Krista, ktorého utrpenie na kríži nás spasilo od hriechu, prosím, zachraň všetkých tých, ktorí naďalej odmietajú jeho milosrdnú ruku. Drahý Otče, zaplaví v duše dôkazom tvojej lásky. Nebeský Otče, úpenlivo ťa prosím, vypočuj moju modlitbu a zachráň tieto duše od večného zatratenia. Skrze tvoje milosrdenstvo im dovoľ, aby ako prví vstúpili do novej éry mieru na zemi. Amen. Križiacka modlitba 67. Ochraň moje deti pred kráľom lží.
Prosím ťa, drahý Ježišu, ochraň moje deti pred kráľom lží. Zasvedzujem tieto deti, teraz ich menujte. Tvojmu najsvetejšiemu srdcu a prosím, aby si skrze plášť tvojej predrahej krvi osvietil ich duše a vzal ich do bezpečia tvojho milujúceho náručia, aby mohli byť uchránené od každej újmy. Prosím ťa, otvor ich srdcia a zaplav ich duše tvojim duchom svätým počas osvietenia svedomia tak, aby boli očistené od každej neprávosti. Amen. Krížiacka modlitba 68. Ochráň ma od vplyvu satana. Matka Božia, Matka spásy, prikryj ma tvojim najsvetejším plášťom a ochráň moju rodinu od vplyvu satana a jeho padlých anielov. Pomôž mi, aby som vždy dôveroval Božiemu milosrdenstvu tvojho milovaného syna Ježiša Krista. Udržuj ma v tvojej láske k nemu a nikdy nedovoľ, aby som zblúdil z pravdy jeho učenia bez ohľadu na to, koľko pokušení ma postretne. Amen. Krížiacka modlitba 131, modlitba milosrdenstva. O moja drahá Matka spásy, prosím popros svojho syna Ježiša Krista, aby udelil milosrdenstvo. Tu vymenujte. Počas varovania a znovu v posledný deň, predtým, než predstúpia pre tvojho syna. Prosím, oroduj, aby každý z nich bol zachránený a tešil sa z plodov večného života. Ochraňuj ich každý deň a priveď ich k svojmu synovi, aby im bola ukázaná jeho prítomnosť, aby im bol udelený pokoj ducha a dosiahli veľkých milostí. Amen. Krížiacka modlitba 153, dar ochrany pre deti. O Matka Božia, Matka spásy, prosím ťa, zasveť duše týchto detí. A predstaviť tvojmu milovanému synovi. Oroduj, aby Ježiš mocou svojej vzácnej krvi pokryl a ochránil tieto malé duše každou ochranou pred zlom. Prosím ťa, drahá Matka, o ochranu mojej rodiny v čase veľkých ťažkostí, aby ich tvoj syn priaznivo vzhliadol na moju prosbu spojiť moju rodinu do jednoty s Kristom a udelil nám večnú spásu. Amen. Križiacka modlitba 167. Ochraňuj moju rodinu. O Bože, môj večný Otče, skrze milosť tvojho milovaného syna Ježiša Krista, prosím, ochraňuj vždy moju rodinu pred zlom. Daj nám silu povzniesť sa na zlý zámer a zostať zjednotený v našej láske k tebe a jeden k druhému. Buď nám oporou v každej skúške a utrpení, ktoré snaď budeme znášať, a udržuj našu vzájomnú lásku živú, aby sme boli v jednote s Ježišom. Žehnaj našim rodinám a daj nám dar lásky aj v čase konfliktu. Posilni našu lásku, aby sme sa mohli rozdeliť o radosť našej rodiny s ostatnými, aby tvoja láska mohla byť zdieľaná s celým svetom. Amen. Modlitby za zjednotenie na svetenie rodín. Krížiacka modlitba číslo 4 za zjednotenie všetkých rodín. O Ježišu, prosím ťa, zjednoť počas varovania všetky rodiny, aby získali večnú spásu. Modlím sa, aby všetky rodiny zostali pospolu v jednote s tebou, Ježišu, a mohli sa tak stať dedičmi tvojho nového raja na zemi. Amen. Modlitba číslo 33, pečať živého Boha. O môj Bože, môj milujúci Otče,
S láskou a vďačnosťou príjmam Tvoju božskú pečať ochrany. Tvoje božstvo obklopuje moje telo a dušu na veky. Skláňam sa pokornou vďaky vzdaní a ponúkam Ti moju hlbokú lásku a oddanosť Tebe, môjmu milovanému Otcovi. Úpenlivo ťa prosím, ochraňuj mňa a mojich milovaných touto mimoriadnou pečaťou. A ja sa zavezujem, že svoj život zasvetím Tvojej službe na veky vekov. Milujem ťa, drahý Otče. Utešujem ťa, milovaný Otče, v týchto časoch. Obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho milovaného Syna na odčinenie hriechov sveta a za spásu všetkých Tvojich detí. Amen. Križiacka modlitba 37. Za zjednotenie všetkých Božích detí. O predrahý Ježišu, zjednoť v láske všetkých svojich milovaných nasledovníkov, aby sme mohli šíriť pravdu Tvojho zasľúbenia večnej spásy po celom svete. Modlíme sa, aby sa tie vlažné duše, ktoré sa Ti boja oddať mysľou, telom a dušou, zbavili svojho panciera pýchy a otvorili svoje srdcia pre Tvoju lásku a stali sa tak súčasťou Tvojej svätej rodiny na zemi. Drahý Ježišu, objím všetky stratené duše a dovoľ nám, ich bratom a sestram, aby ich naša láska pozdvihla z divočiny a spolu s nami ich vzala do lona lásky a svetla Najsvätejšej Trojice. Vkladáme všetku našu nádej, dôveru a lásku do Tvojich svätých rúk a úpenlivo ťa prosíme, umocni našu oddanosť, aby sme tak mohli pomôcť zachrániť viacej duši. Amen. Křižácká modlitba 111 k zasvěcení vašich dětí Ježíši Kristu. O drahá Matko spásy, zasvěcují mé děti, veďte jména dětí nebo dítě. Tvému Synu, aby jim mohl přinést pokoj ducha a lásku srdce. Prosím, oroduj, aby mé děti byly přijaty do milosrdné náruče Tvého Syna a ochraňuj je před zlem. Pomoz jim zůstat věrné svatému Božímu slovu, zejména v časech, kdy budou v pokušení se od něj odvrátit. Amen. Křižácká modlitba 122. Za zasvěcení drahocenné krvi Ježíše Krista. Drahý Ježíši, prosím tě, abys zasvětil mě, moji rodinu, mé přátele a národ pod ochranu tvé drahocenné krve. Zemřel jsi za mě a tvá zranění jsou mými zraněními, když důstojně přijímám utrpení, které budu snášet v době vedoucí k tvému druhému příchodu. Trpím s tebou, drahý Ježíši, když se snažíš shromáždit všechny Boží děti do svého srdce, abychom měli věčný život. Pokryj mě a všechny, kteří potřebují tvou ochranu, svou drahocenou krví. Amen. Modlitby za přípravu rodin na varování. Křižátka modlitba 16. Za přijetí milostí nabízených během varování. O můj Ježíši, drž mě pevně v této zkoušce tvého velkého milosrdenství. Dej mi milosti, které potřebuji, abych se stal malým ve tvých očích. Otevři mé oči pravdě tvého slibu věčné spásy. Odpust mi mé hříchy a ukaž mi tvou lásku a tvou ruku přátelství. Vezmi mě do náruče svaté rodiny, abychom se všichni mohli opět sjednotit.
Miluji tě, Ježíši, a slibuji ti, že ode dneška budu hlásat tvé svaté slovo beze strachu v mém srdci a s čistotou duše na věky věků. Amen. Křižácká modlitba 60 za obrácení rodin během varování. O předrahý milovaný Ježíši, prosím o milosrdenství pro duše mé rodiny, jmenujte je zde. Nabízím ti má utrpení, mé zkoušky a mé modlitby k záchraně jejich duší od ducha temnoty. Nechť ani jedno z těchto tvých dětí tě neodsoudí nebo neodmítne tvou ruku milosrdenství. Otevři jejich srdce, aby se těsně přimkli k tvému nejsvětějšímu srdci, aby mohli najít odpuštění, které potřebují k záchraně před pekelnými plameny. Dej jim příležitost k nápravě, aby mohli být obráceni paprsky tvého božího milosrdenství. Amen. Litanie 2. Za milost imunity před plameny pekla. O nejvyšší nebeský Otče, miluji tě, uctívám tě, Pane, smiluj se. Pane, odpusť nám naše viny, velebím tě, chválím tě, vzdávám ti dík za všechny mimořádné milosti. Prosím tě o milost imunity před plameny pekla pro mé milované. Jmenujte všechny ty, které máte na seznamu k záchraně duší. Nabízím ti moji věrnost v každém čase. O Otče nejvyšší na nebesích, stvořiteli všech věcí, stvořiteli vesmíru, stvořiteli lidstva, jsi počátek všech věcí, jsi zdrojem lásky, jsi láskou, miluji tě, uctívám tě, podřizuji se ti. Prosím tě o milosrdenství pro všechny duše, které tě neznají, které tě neuctívají, které odmítají tvou ruku milosrdenství. Nabízím se ti v mysli, tělu i duši, aby se mohl vzít do své náruče, do bezpečí od zlého. Prosím tě, abys otevřel bránu ráje, aby všechny tvoje děti se konečně mohly sjednotit v dědictví, které jsi stvořil pro všechny z nás. Amen. Korunka Božího milosrdenství. Ježíši, věřím v tebe. Modlitba třetí hodiny. Zemřel jsi, Ježíši, ale zdroj života vytreskl pro duše a oceán milosrdenství se otevřel pro celý svět. O pramení života, nepochopitelného Božího milosrdenství, zahal celý svět a vylej se na nás. O krvi a vodo, která jsi vytreskla z Ježíšova srdce, jako zdroj milosrdenství pro nás, důvěřujeme ti. O krvi a vodo, která jsi vytryskla z Ježíšova srdce, jako zdroj milosrdenství pro nás, důvěřujeme ti. O krvi a vodo, která jsi vytryskla z Ježíšova srdce, jako zdroj milosrdenství pro nás, důvěřujeme ti. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik teraz i hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Věčný Otče, obětí tělo a krv, duši i božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista. Na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na smír za hříchy naše i celého světa. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné utrpenie buď milosrdný k nám i k celému světu. Večný Otče,
obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na smír za hříchy naše i celého světa. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Večný Otče, obetujem ti tělo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na smír za hříchy naše i celého světa. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Pre jeho bolestné umučenie. Buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista. Na očinění našich hříchů i hříchů celého světa. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Pro jeho bolestné utrpení. Maj milosrdenstvo s nami i s celým světem. Svatý Bože, svatý mocný, svatý nesmrtelný. Zmiluj se nad nami i nad celým světem. Svatý Bože, svatý mocný, svatý nesmrtelný. Zmiluj se nad nami i nad celým světem. Svatý Bože, svatý mocný, svatý nesmrtelný. Zmiluj se nad nami i nad celým světem.
Ježíši králi milosrdenství. Verím v teba. Závěrečná modlitba. Věčný Bože, v němž je milosrdenství nekonečné a pokladnice soucitu nevyčerpatelná, zhlédni laskavě na nás a rozmnož v nás své milosrdenství, abychom v těžkých chvílích nezoufali a nepropadli stesklosti, ale s velkou důvěrou se podřídili tvé svaté vůli, což je sama láska a milosrdenství. Amen. Modlitba o odvahu. Naplň mě nyní, o můj Pane, darem Ducha Svatého, abych mohl přinášet tvé nejsvětější slovo hříšníkům, jimž musím pomoci, abych je zachránil ve tvé jménu. Pomoz mi, abych je pokryl pomocí mých modliteb tvou vzácnou krví, aby se mohli přiblížit k tvému nejsvětějšímu srdci. Dej mi dar Ducha Svatého, aby tyto nebohé duše mohly užívat tvého nového ráje. Amen. Modlitby na úmysl svatého Otce. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdrávas Maria, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Na přímluvu nejsvětější matky a svatých. Naše požehnaná Matko spásy, oroduj za nás. Svatý Josefe, oroduj za nás. Svatý Benedikte, oroduj za nás. Svatá Faustínu, oroduj za nás. Svatý papež Jan Pavel II, oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, orodujte za nás. Svatý Jane Evangelisto, oroduj za nás. Svatý Augustíne, oroduj za nás. Svatý Malachiáši, oroduj za nás. Svatá Terezie z Avily, oroduj za nás. Svatý Michály Archanděli, oroduj za nás. Svatý Františku z Assisi, oroduj za nás. Všichni andělé a svatí v nebi, modlete se za nás a vždy nás chraňte. Amen. Amen. Křižácká modlitba 96 za požehnání a ochranu naší modlitevní skupiny. O můj nejdražší Ježíši, prosím, požehnej nám a ochraňuj nás, tvoji skupinu modlitevní kampaně, abychom se stali imunní ke zlým útokům ďábla a všem zlým duchům,
kteří nás mohou trápit při této svaté misi za záchranu duší. Kéž zůstaneme věrní a silní a vytrváme chválit tvé svaté jméno před světem a nikdy se nevzdáme našeho úsilí šířit pravdu tvého svatého slova. Amen. Závěrečné požehnání. Kéž božská pomoc zůstává vždy s námi. Amen. Kéž duše věrných zesnulých skrze boží milosrdenství odpočívají v pokoji. Amen. Kéž na nás sestoupí požehnání všemohoucího Boha, Otce, Syna a Ducha Svatého a zůstane s námi stále. Amen. Přežehnej se znamením kříže. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Čtení z knihy Pravdy. Bůh svou lásku k člověku udržuje skrze společenství rodiny. 21. září 2014. Má vroucně milovaná dcero, mé srdce patří všem rodinám a v tomto čase chci žehnat všem rodinám, ať už malým, středním nebo velkým. Je-li v rodinách přítomna láska, znamená to, že boží moc bude podporována, neboť všechny jeho děti patří jemu. Byl to on, kdo stvořil každého jednotlivého z nich. Bůh svou lásku k člověku udržuje skrze společenství rodiny, protože v takových podmínkách jeho láska přirozeně vzkvétá. Láska v rodinách, které jsou jednotné, přináší velké milosti, protože vzájemná láska členů rodin je jedním z největších božích darů. Bůh používá lásku v rodině, aby rozepěla svá křídla a všichni členové milující rodiny pomohli tuto lásku šířit, kamkoliv půjdou. Stejně tak, zhroutí-li se jednota rodiny, bude to mít přímý dopad na vaši obec, vaši společnost a na vaše národy. Když Bůh stvořil Adama a Evu, toužil po své vlastní rodině, kterou by štědře zahrnul svým vším potřebným. Bude se vždy snažit chránit rodiny, protože je to místo, kde smrtelný člověk poprvé objeví lásku. Když láska vzkvétá v rodinách, tak se jí také bude dařit v národech. Právě to, že vzájemná láska má původ v rodině, je důvodem, proč na ní útočí Satan. Satan využije všechen svůj vliv k napadení lidí, aby ospravedlnili každý důvod k rozbití jednoty rodiny. Bude bránit utváření rodin a pokoušet se je zastavit před opětovným sjednocením, pokud je to vůle Boží. Rodina, zrozená z Boží lásky, bude vždy napadána zlem. Abyste ochránili vaši rodinu od zlého, prosím, modlete se tuto modlitbu modlitební kampaně. Modlitba modlitební kampaně 167. Ochraňuj mou rodinu. O Bože, můj věčný Otče, skrze milosrdenství tvého milovaného Syna, Ježíše Krista, prosím, ochraňuj za všech okolností mou rodinu před zlem. Dej nám sílu se povznést nad zlý záměr a zůstat sjednocení v naší lásce k tobě a sobě navzájem. Buď nám oporou v každé zkoušce a utrpení, které možná budeme snášet, a udržují živou lásku, kterou máme jeden k druhému, abychom byli v jednotě s Ježíšem. Žehnej našim rodinám a dej nám dar lásky i v čase sváru. Posilni naši lásku, abychom se dokázali rozdělit o radost naší rodiny s ostatními, aby tvou lásku mohl sdílet celý svět. Amen.
Nezapomeňte, že Bůh stvořil každého z vás ke svému obrazu, aby mohl vytvořit dokonalou rodinu. Buďte vděční za vaše rodiny, neboť je to největší dar, který udělil lidskému rodu. Až utrpení na této zemi dojde ke svému konci a nenávist bude vyhlazena, Bůh sjednotí lidstvo jako jedno v něm. Budete znovu dokonalí a jeho rodina bude mít věčný život. Váš Ježíš. Chtěli bychom vás pozvat na tento pátek 26. na seminář o pohanství, který se bude konat v 19 hodin 30 minut. Děkujeme vám všem za společné modlitby za naše rodiny. Jak jsem řekl na úvod a slyšeli jsme i v poselství, rodina je jedním z hlavních cílů zlého a modlitby nám mohou poskytnout potřebnou ochranu a štít proti jeho útokům. Modleme se tedy vytrvale za naše rodiny a naše blízké. Přejeme vám požehnaný večer a těšíme se na další modlitební střetnutí. Bůh vám žehnej.